Ahoj lidi, čusí, já si jdu dát moji nejoblíbenější, což je tahleta. A jdeme hrát Knock s svým brákou a druhý brákou, což je Seba, toho znáte. A tohle druhýho neznáte, protože hraje poprvé s náma. Vlastně a jako včera 8 minut, protože prostě 8 minut. Ježiši Kristi. What's that? Jo, kdyby náhodou, tak tohle je voice, kterou slyšíte. Did I smell cheese? Vicky, ty neumí. Sorry lidi, prostě se igra mě nechla, takže jsem to nějak nezvládala, ale tam to je jasné, že by ona se bojí. Ne. A jak to taky má ultimát? Já chci něco jiného prostě. Hoď down. Ale ty jsi strašný. Tak vyber něco pro 3. Ne, není. Hoď down. Ty jsi největší hovadina. No a co? No a... Tak. Přestaň ty prase. No, jsme teď tady hráli, Viktore. A neumíš to hrát. Ale Viktore, dělej něco! Ty nic neděláš, tak může být ticho. Ale možná i trochu ten cloud čekuje. Tam no, ne? Hej, on má 6. Já mám 4. Jak lidi vyhrajou? Viktorovi.
One taste is all it takes. Na nic. Na hovnového Spike. Jo. Takže já jsem dala. Takže tak. Natáčím, ale to dělej. Jsem na to teď bože. Počkej, já jdu na bombu. Sorry. Tak dělej. Mám to vzít. Tak si pohni. A to, ježiši. Já jsem myslela, že si to... Že si naživu. Potom si dá Spajka. No právě. Já si tu úplně nastavím. Počkej. Jestli jsem tě... No, máme stejně dobré. Jezdeme. No, je fakt rare. Já vím. Ale lidi už hrajeme 8 minut, takže čus.